První liga ledního hokeje na Kladně. Páteční odpoledne na Rádiu Relax je nabito informacemi, soutěžemi, pozvánkami a taky hokejem. Mým dnešním hokejovým hostem není hokejista, ale tiskový mluvčí Rytířů Kladno Vít Hrál. A protože se už pomalu blíží první domácí ligové zápasy a navíc letos kladenský klub slaví kulaté 90. výročí, tak proto je tady Vítek a ten nám určitě řekne spoustu zajímavých věcí, tak jak je u něj dobrým zvykem, takže Vítku, vítej v pátek odpoledne na Relaxu. Ahoj, zdravím všechny posluchače i fanoušky. Budeš mít hokejový víkend? Bude hokejový víkend, hrajeme utkání samozřejmě, takže hokejový víkend bude i tentokrát. V současné době se dokončuje rekonstrukce kladenského zimního stadionu. Jak to vlastně na zimáku teď vypadá a co všechno se tam změnilo? Celkově zimák prokoukl, jsou tam nová místa k sezení, řekl bych dost lukrativní nová místa k sezení na severní tribuně. Jsou tam nové vchody, bufety, toalety a navíc k rekonstrukci Jaromír Jágr zajistil, aby pomohl trošičku městu svým dílem, zajistil i novou ledovou plochu, která vypadá moc dobře, nejsou tam spáry mezi plexiskly, takže lepší viditelnost a ta plocha je užší, takže budeme hrát na hřišti, které má velikost jako v NHL. Bude tam navíc světlo nebo tma? Bude tam světlo a mozecký světlo, protože jsme nechali taky nainstalovat nové zářivkové osvětlení, takže to bude osvětlení, jaké je v moderních arénách. Ještě jednu věc, abychom vysvětlili, říkalo se, že se opravovala střecha. Tak tam byl problém trošku se statikou, ta střecha není nová, ale prostě zajištěná na to, aby nějaká léta ještě vydržela. Spevněná a proběhla rekonstrukce. Přesně tak. Kladno bude mít nově užší hřiště po vzoru NHL. Z jakého důvodu se to dělalo, jaký je to rozdíl a co to přinese pro diváky, tak pro hráče? Jedna, které musím říct, že ta nová plocha je hezčí, to je první moment. A druhý moment je sportovní, protože my budeme přizpůsobovat systém hry na to užší kluziště, tak jak to chtěl Jaromír a tak jak to s trenéry zkoušel a jak to mají v plánu. Věříme, že to pro nás bude výhoda, že soupeři sem nebudou jezdit úplně rádi na to užší kluziště. A další věcí je, že majitel klubu Jarda Jágr věří tomu a je přesvědčený o tom, že ten hokej na tom užším hřiště je hezčí, atraktivnější, líbivější pro diváky. Rychlejší. Atraktivnější. A Jarda Jágr, až se vrátí, tak se vlastně připravil kluziště. Jo, přesně tak. A ještě jedna věc, plexiskla. Plexiskla jsou tam o 100% těžší, než tam byla předtím. Jo, jsou to pěkný kousky, oni jsou, celkově teda ty mantinely jsou nižší a plexiskla jsou vyšší. Opravdu nejsou tam ty spárové lišty, takže je to opravdu hezký pohled do hřiště. A jsou pevnější, nedají se tak rychle prostřelit. Jsou pevnější, znova bych řekl hezčí a jsou opravdu jedno váží skoro 100 kg, takže doufám, že se nerozbije při zápase. Za chviličku si řekneme víc přímo k hokeji, nejenom ke stadionu. Rytíři jsou po 16 kolech až na 9. místě v uvozovkách prvoligové tabulky a to je pro řadu fanoušků zatím zklamání. Je důvod k panice? Já bych neřekl, že je důvod k panice. Samozřejmě nejsme úplně nadšený z toho postavení v tabulce, ale musíme si uvědomit, že ty utkání, že hrem pořád venku, zatím hrem 22 kol, nebo budeme hrát 22 kol venku a ta bodová ztráta na ty první příčky není nějak propastná. Já věřím, že doma zabereme a budeme tu ztrátu dotahovat. Důvod k panice by byl, pokud by se nám to doma nedařilo. Pustíme si písničku a pak tady máme další dotazy, otázky přímo na hokej a taky na tu velkou oslavu, která se bude konat nakladně. Ještě jeden dotaz před písničkou. Mají proplacené hokejské cesťáky, že teďka hodně cestujete, tak by mohli vydělat i peníze. Tak, Rytíři mají plný servis a mají svůj autobus, dokonce mají i svýho řidiče, který s nima pravidelně jezdí, takže o ně je postaráno kvalitně. Jsme všude s tebou. Relax. První liga ledního hokeje na Kladně. Vít Hrál, mluvčí kladenských hokejistů, kladenských Rytířů, je tady u nás ve studiu. Vítku, první zápas doma sehrají Rytíři ve středu 12. listopadu proti Šumperku a pak nás doslova čeká maraton zápasů. Prakticky obden se bude hrát na Kladně hokej. Jak je to s permanentkami a vstupenkami? Tak letos jsme zlevnili permanentky, byť máme teda nový stadion, tak jsme zlevnili permanentky samozřejmě s ohledem na to, že nehrajeme extraligu, ale první ligu. Ty ceny začínají na 1500 korunách.
dnech k sezení 2500 korun. Důchodci a studenti mají zlevněné permice ještě o 200 korun. Čili celkově vstupenky i permice jsou levnější a ve volném prodeji jsou celý příští týden od 13 do 18 hodin na pokladnách ČES stadionu, což je novinka. Dříve to bylo na sekretariátu. Teď prosím fanoušky, kdo si půjde pro permici a jde na pokladnu. Klub řídí na dálku ovládáním Jaromír Jágr. Jak je to velký problém, když máte šéfa za oceánem, mají myši prek, když je kocour pryč, se s ním v kontaktu? Jsme s ním v kontaktu, já jsem s ním v kontaktu a si vůbec nemyslím, že to je problém. Jarda se do toho pustil ze vší vervou a bytě za oceánem, dnešní možnosti komunikace vlastně mažou i to, že tady není přímo s náma. Samozřejmě bylo by lepší, kdyby byl nakladně, to si nemusíme povídat, ale na druhou stranu není žádný zásadní problém na tom, že Jarda Jágr je za oceánem. Všichni, co jsme v klubu, víme, co máme dělat, máme svoji pozici, máme svoje pole působnosti a podle toho se chováme. Já když potřebuji něco od Jaromíra, tak mu zavolám, vyřeším to stejně tak, jsou na tom moji kolegové. Kdo je velitelem teď, když je Jarda? Velitel Jarda. Dobře. Hokej v Kladně a teď pozor, slaví kulatých 90 let. Jakým způsobem si chce klub toto výročí připomenout? Kdy to bude? Přímo na den 90 let slavíme 13. listopadu. Hned o den později je výstava, začíná výstava ve Sládečku, ve vlastivědném muzeu tady v Kladně, která se bude jmenovat Kladenský let 90 let. Budou tam k vidění různé dobové relikvie, tak říkají z šuplíku hokejových legend, budou tam drezy, tak jak se vyvíjely v průběhu času. Opravdu originály dobové, budou tam hokejky, bude tam spousta zajímavých věcí, fotek, prostě všechno, co se váže k historii kladenského hokeje. K příležitosti výročí vyjdou taky knížky, jedna už vyšla, jmenuje se My jsme Kladno, od Honzy Murárika vyjde i další knížka, ta se jmenuje Králové ledu kladenského, to napsal Jirka Štěpánek a klub vydá takovou drobnou brožurku, kde bude všechno nejpodstatnější o těch 90 letech kladenského hokeje a všechno by mělo vyvrcholit dvěma zápasy v retrodrezech, takže fanoušci se můžou těšit na utkání v drezech s Poldovkou, Poldinkou, což bude krásný pohled, všichni se na to moc těšíme. První bude 3. prosince v Českých Budějovicích, tam budeme hrát v modrých drezech a bude to přenášet Česká televize živě, takže o to kladeňáci nepřijdou a vrchol všeho by měl být 13. prosince v sobotu, kdy nastoupíme doma v retrodrezech proti Dukle Jihlava. Dukla bude mít taky retrodrezy, bude to parádní pohled. Při tomhle utkání bychom taky chtěli udělat bohatší program. Domlouváme ještě po utkání exhibici legend, takže si myslím, že to bude krásná hokejová výroční sobota. Sobota 13. prosince, utkání s Jihlavou je od 16 hodin a po skončení tohoto utkání budou hrát legendy. Byli bychom rádi, vypadá to, že se to povede. Ten zápas ještě nebyl úplně oficiálně představený, ale myslím, že posluchači za tu informaci budou rádi a brzo se všechno potřebné dozvědí na webových stránkách klubu www.rytířikladno.cz. Tak, držíme palce klukům, ať to střílí, ať mají zabetonovanou bránu, ať stoupají v tabulce směrem nahoru a až začnou ta domácí utkání, tak se přijdeme určitě podívat rádi do nově zrekonstruovaného kladenského zimního stadionu. Děkuji za pozvání. Jsme všude s tebou. Relax Radio.